Planeta Země. Kontinent Evropa, stát Španělsko, město Barcelona a ještě přesnější místní určení Castelldefels, asi 25 km pod dějištěm 25. letní olympiády. Tady v tomhle domě a na téhleté zahradě se bude tvořit projekt, který nezávislá televizní společnost Kabel Plus společně s programem Československé televize OK3 chystá pro vás, vážení televizní diváci, abychom vám ukázali olympiádu tak trošku naruby, tak trošku zezadu, tak trošku jinak, než přinesou desítky a stovky hodin přímých televizních přenosů. Prostě pokusíme se podívat na olympiádu tak, jak by se díval třeba kdokoliv z vás, kdyby do Barcelony přijel. Podíváme se na to z úhlu normálního turisty, sportovního fandy. Máme tady připraveno takové provizorní studio, máme tady také velice kvalitně zabezpečenou režii. Pojďte se podívat, já vás zvu, všechno se chystá, tady je režijní pult. To všechno je připraveno proto, abychom vám v příštích 16 dnech nabídli servis, který nemá v historii Československé televize obdoby. Jste zváni. Tak tedy příjemný dobrý večer. Pouhé dva dny nás dělí od chvíle, kdy na olympijském stadionu na vrchu Montjuïc v Barceloně začne 25. olympiáda. Svátek, který nemá v moderní éře člověka absolutně obdoby. Někdo říká nejdražší divadlo světa, ale někdo další říká nejnádhernější divadlo světa. Možná, že to bude tak někde mezi. Ale v každém případě v těch příštích 16 dnech sportovního klání bude k vidění nejedna skvělá sportovní záležitost. Každý z olympioniků, který získá medaily, a to už dobře víte, dostane auto Škoda. Každý z vás ovšem může být v této chvíli také trošku olympionikem, protože i pro vás máme připraveno auto. Nevěříte? Je to tak. V průběhu těch 15 minut, které vám každý den budeme nabízet ve studiu Barcelona odtud, se budete dozvídat otázky. Odpovíte-li správně, dostanete se do závěrečného slosování a kdo z vás bude mít to štěstí úplně největší, tento auto opravdu dostane. Jakoby vybojoval medaily. Tak hodně štěstí. Jsme s naší kamerou na vrchu Montjuïc. Kopec nad Barcelonou bude jedním z hlavních a rozhodujících momentů, kde se bude odehrávat dění 25. olympiády. Prostor se ještě připravuje, finišuje se na slavnostní zahájení, ale nás velice překvapilo třeba to, že trávník je doslova rozdevastován, rozřezán na kousky v místech, kde by měl Jan Železný posílat svůj 800 gramů těžký oštěp do plochy, zejí obrovské prostory bez trávníku a všechno se to dodělává. Ostatně olympiáda začíná teprve za pár desítek hodin, tak to není nic mimořádného. Barcelona ve stavu obležení, tak to alespoň určitě musí připadat každému turistovi, který se tady v olympijském městě objeví poprvé. Policie je totiž všude, na každé křižovatce, v každé ulici, u každého významného objektu. A samozřejmě tady kolem olympijských sportovišť jsou to vlastně celé pluky. K dobré výbavě policisty, jak je všude vidět, patří především velkorážná pistole, takový zvláštní dvojručný obušek, který můžeme na každém z nich vidět. Je tam určitě i plyn, obvykle je to keser. No a takové ty zvláštnější zbraně, ty už můžou být na čtyřech kolech, například obrněný transporter. Jak jsme se dozvěděli, munice je tam plastiková, ale vedle ní také k dispozici samozřejmě ostrá. Viděli jsme tady i pušky M16, viděli jsme dokonce revolvery, viděli jsme i brokovnice. Ale každopádně k těm největším zbraním každého policisty patří téměř odzbrojující kamenný pohled. Buenos dias. A pozor také, upozorňovali nás na to, naprostá neznalost jazyku, pokusíme se. Sprechen Sie Deutsch, bitte? No. Do you speak English? No, solo español. Solo español.
Trabajo, bueno trabajo. Sí, pero no te voy a contestar ninguna pregunta. No problema. No. Katalánské náměstí s jistou nepřesností ho můžeme nazvat katalánskou obdobou našeho Václavského. Plaza de Catalunya patří normálně hlavně dětem, které tu o víkendech nacvičují národní tanec sardánu. Teď v době olympiády patří náměstí především báječné rýži a čokoládovým bonbonům, které se nerozpustí v rukou, ale až v ústech. Zkrátka i tady na místě národních katalánských tradic se roztočil kolotoč světového kšeftu. Jen děti nechtějí tuhle skutečnost přijmout. Tady ho máme v plné kráse, hvězdu posledních dvou olympiád, Carl Lewis. A reklamy a sponzoři a peníze. Ten velký sponzor si mohl dovolit takovéhle reklamy, když dal, věřte nebo ne, 25 milionů. Ten střední musel dát 6 a ten nejmenší, a těch je nejpočetněji, 1,5 milionu. A to všechno, prosím pěkně, v dolarech. Peníze, sponzoři, reklamy. I to je olympijská Barcelona. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát. No, vypadá to na první pohled, jako by nějaký obří basketbalista do něčeho šlápnul a pak někam rychle běžel, ale je to omyl. Tohle to je v podstatě geniální systém značení pro turisty v olympijské Barceloně. Několik tras především středem Barcelony, a to v různých barvách, vede naprosto neomylně k nejvýznamnějším památkám i olympijsky zajímavým objektům. Podstatné je, že srozumitelně i pro naprosto orientační analfabety. A kdyby snad horkem či jinak zmožený turista zapomněl, kamže to vlastně jde, pak ho stopičky v kruhu vždy upozorní, kde zastavit a kterou stránku bedekru nalistovat. Ne, tohle není ten případ. Naše záběry pocházejí z okolí hlavní historické třídy Rambla, kde se to šlápotami, ve všech smyslech, jen hemží. Tedy ale co jsme ještě na závěr z pohledu tuzemských zkušeností nejvíce ocenili, je fakt, že i při olympijské turistické frekvenci barva drží nezdolně. Sagrada Familia, neboli Svatá rodina, tak se jmenuje katedrála, kterou začali stavět před 110 lety a která dosud nemá střechu. Musíte ji vidět, jinak jste nebyli v Barceloně. Fantastický projekt Antony Gaudího, architekta, jehož mnozí prohlásili za blázna, patří k dominantám olympijského města. Roste ale pomalu, pomaličku. Věže už sice stojí všechny, všech 8, ale každá má jinou barvu. Na těch starších se podepsali tmavou patinou smog a vlhké ovzduší, jiné ještě září novotou. Realisté říkají, že k dokončení katedrály nebude stačit ani dalších 100 let. Nejsou peníze, ale hlavně tu není Gaudí, který denně chodil na stavbu a povzbuzoval dělníky. Dával jim pouze rámcové nákresy a nechal je tvořit samostatně. Dal jim tolik důvěry a motivace, jako snad nikdo jiný před ním ani po něm. 7. června 1926 přišel naposledy. Vlastně nepřišel. S hlavou plnou nápadů se zapomněl rozhlédnout po ulici a skončil pod tramvají. Přestože je dál, Sagrada Familia se z jeho náčrtků přeci jenom začíná vylupovat. Stavitelé dokončili výzdobu obou portálů, tak rozdílně pojatých. Z kamene a betonu vyrostly elegantní podpěrné sloupy. Jejichž podobu opisoval Gaudí ze struktury kmenů tropických stromů. Další výklad raději přenecháme odborníkům. Přesně řečeno, doporučíme vám, abyste své kroky po katedrále nechali vést zkušeným průvodcem, protože tady nestačí jenom vidět, chce to i vědět. Gaudí totiž nebyl blázen, ale génius. Ostatně, jak často lze v historii umění a vědy spojit oboje? Je velký, je největší ze všech kouzelníků, je bohatý, je velmi bohatý, je slavný, je nejslavnější, je prostě Magic. Magic Johnson, legenda světového basketbalu, legenda světového sportu.
Hodiny to dokáží postávat před hotelem skupiny ctitelů s nadějí, že snad třeba dnes se na chviličku uvolní průhled mezi kordonem policistů a velký kouzelník se stane na pár sekund skutečností. Je nejslavnější, jeho ústa se usmívají, hluboko v jeho očích je vše moc smutného. Mezi dvěma koši v životě nenašel soupeře. Největší soupeř života, choroba označená 4 písmeny, si však našla jeho. Magic Johnson hraje dál. Bylo to skvělé. Mladoboleslavský rodák Jan Železný ukončil soutěž prvním pokusem. Soupeře odsunul do role statistů a přenechal jim bitvu o druhé a další místa. Tentokrát neměli šanci. Finové měli tady ve finále druhé, čtvrté, šesté místo, ale byli z toho dost posmutnili, protože to je jejich disciplina. Jak to vypadalo u vás v zákulisí, jaká byla atmosféra? Tak zaprvé u Finů to je jejich problém. Dělali všechno pro to, aby nějakým způsobem mě dostali na kolena, ale neuvědomili si to, že vlastně mě dávali obrovskou motivaci a že jsem zvítězil, tak to bylo díky i ním, protože já jsem strašně chtěl, já jsem musel to dokázat. Jak se chodí na stadion? Těžko. Nejde tak ani o výzbroj fandů od indiánského líčení po vlajky a transparenty, jako spíše o výzbroj teroristickou. A tady už prochází každý divák zkouškou detektorem a někteří, tak jako my, i prohlídkou zavazadla. A to i na takovém bezkonfliktním utkání jako Švédsko-Korea ve fotbale. Jo, a fotbal, ten se tady hrál také. 1-0, 1-1 a pak ještě ukázka toho, co se taky dá nedat. No a teď už Jirka Hrabovský, který od rána prožívá kanadskou noc a chystá pro vás otázku trošku zvláštní. No, řeknu vám to takhle, nevím jak vám, mě tady připadá poněkud smutno, takže trocha legrace jistě neuškodí. Otázka je určená bývalému ministru panu Flasíkovi a všem jeho příznivcům. Zneužívá automobilová akciová společnost Škoda svoje monopolní postavení na domácím trhu? Nabízím tři možnosti. Za A určitě ano, za B přiměřeně, za C ne. Kdo chce vyhrát auto, jistě si bude umět vybrat. Mějte se hezky a jezděte s námi. Jste-li v Barceloně, musíte zcela určitě 60 km za město na Montserrat. Nesmíte však mít krk spálený od slunce nebo ho mít z jiných důvodů stuhlý. Montserrat vás totiž donutí zvedat nos, jak se patří vzhůru, až do výšky 1250 metrů nad mořem. To je asi jako ještět. Pro Katalánce je však Montserrat opravdovou velehorou, neboť Barcelona je na úrovni moře. Katalánské děti mají tedy v zeměpise pojem nadmořské výšky dokonale zažitý. Když se na Montserrat dostatečně vynadíváte z dola, je možno vyjet po krkolomné, leč kvalitní silnici nahoru. Pokud máte vůz, jenž se nepřehřívá, vězte, že dorazíte až do kláštera na Montserratu. I nejkvalitnější auto však musíte odložit na nádvoří kláštera, neboť na samý vrcholek hory vede pouze lanovka. Lanovka jezdí pomalu a v dlouhých intervalech, takže cestujících není zas taková horda. Svatba na Montserratu však zhluchne i hned kupu lidí a sakrálně těší Katalánci se hned změní v hlučící dav. Výlet na Montserrat je ten správný typ na rozloučení s Katalánií. Kolik asi olympioniků mělo pro samé závodění také čas se vůbec tady nebo jinde mimo sportoviště rozloučit, pokynout pořadatelské zemi, o které už teď můžeme říci, že byla báječná při olympiádě stejně jako před ní a doufejme i po ní. V 17. patře nejexkluzivnějšího barcelonského hotelu Prince Sofia přijal Juan Antonio Samaranč Věru Čáslavskou, předsedkyni Československého olympijského výboru, profesora Vladimíra Černušáka, československého člena Mezinárodního olympijského výboru a další naše představitele. Strávil s nimi řadu desítek minut v sympatickém rozhovoru a na závěr převzal dar Československého olympijského výboru, výrobek šikovných československých sklářů. No a našel si chvilku i pro náš televizní štáb a poskytl nám exkluzivní rozhovor.
pan prezident Samaranč speciálně pro Kabel Plus. Mr. President, please, will you kindly tell me a few words about... Pane prezidente, můžete nám říct pár slov k perspektivám olympijských her? Jsou velice dobré, i Barcelona to jasně potvrzuje. Zahájení dopadlo velmi dobře, i první dny soutěží běží bez nejmenších problémů. Jsou to velké hry. Všichni sportovci prožívají příjemné chvíle v olympijské vesnici. Soudím, že je to nejlepší vesnice všech dob. To je zatím jednoznačný hlas. Předpokládám, že až budeme 9. srpna hry uzavírat, budeme moci konstatovat, že to byly jedny z nejlepších her historie. Do kopce a z kopce. Na Montjuic a zpátky. Nahoru za atletikou, dolů, možná trochu při opilý vítězstvím těch či oněch barev, do rozechvělé Barcelony. Nahoru a dolů. Dvě cesty po stejném chodníku a přece tak rozdílné. Tam i zpět se člověk šine jako součást olympijského davu, jenomže v odpolední výhni, v předspaných autobusech a v nekonečných frontách na bezpečnostní kontrolu to může být nepříjemné. Ale večer. Večer je všechno jinak. Národní palác a celé výstaviště pod ním se mění v kulisu, která vyráží dech. Dnes naposled. Barcelona, Barcelona,